Hola. Veselé Vánoce, pane Grinči. Vaše tvář je tak... Já vím. Chlupatá. Ne, Masná? Smradlavá? Mám uhra? ne. Je hřejivá. Ví, kdo víci ví, co říci, vítejte nám Vánoce. Ví, kdo víci ví, co říci, vítejte zas po roce. Vítáme vás u Gnovíku, vítáme vás slovy díku. Štědrý den, když nastává, tak soused ruku podává. Víno víci, víco víci, vánoční čas přichází.